Takže čau lidi, já vás vítám u svého dalšího videjka z hry Shakes and Fidget. Tentokrát to bude takové kratěvučké noční video, to protože právě je 12.00 a já dneska splachuju na S2 a řekl jsem si, že nevydržím počkat do rána, takže to natočím hned po půlnoci. Takže já nebudu zdržovat a jdeme si tady hned na začátek videa spláchnout na Auru 33 na S2. Mám tady připravený tenhle prstýnek, tak ho tam dáme a 3, 2, 1, všechno 445. No tak bohužel epic na všechno, ale tak dáme ho příště do, teda zítra ho dáme do záchoda aspoň. Ale to mě mrzí docela, no, co se dá dělat. Těšil jsem se na nějaký epic, ale třeba opasek, kdyby mi padnul, tak by to bylo lepší, ale to nevadí. Aspoň tohle dáme do záchodu a naženeme tak zase auru. A ještě než ukončíme tohle to super kratěvočké videjko, kdy jsem měl v plánu vlastně jenom spláchnout, tak dám si tady soukromý svůj a cechovní portál na S2, kde v cechovním portálu už je tohle 122. monstrum, který teď řežem. A v soukromém portálu mám už 24. 25. Takže když až dám tohle, tak budu mít 25%. Tak já jdu nejdřív do něj. Schválně se ho dáme. Já to nechám celý. Takže prosím. Musím ho dát. Přežij. Ty vole. Ne. Tak to se není pravda ani. To není možný prostě. Ne, taková škoda. No tak bohužel budu muset čekat 24 hodin do zítřka, než budu moct dát těch 14%. Tak to mě podrž teda, takže nejenže zklamání Epic na 300 nepad, tak ještě prostě takhle nejvíc na prd nedáme portál, už jsme mohli mít 25% dneska prostě a zítra zase ubrat třeba půlku tomu dalšímu, ale budeme muset hrozně dlouho čekat, tak já dám teda aspoň ten cechovní portál, kde se pochodíme líp, to je mák, teda 22. 17 000 inteligence, no. Samozřejmě zase neubírám nic, že jo? Kritikal ani jeden prostě. No jasně, to o 20 levelů míň má. Mám prostě 50% kritikal a dám třeba dva. Fakt fair, no. Tak co se dá dělat? Teda tímhle se s váma u tohle videa loučím a budu se na vás těšit do dalšího videa, který bude dneska odpoledne. Takže se mějte hezky lidi, zatím čau čau.